to je nádhera. To je krása. Sluníčko svítí, ta je sníh. A to znamená, že tady na paloučku někde budou moje žáby, žabičky. Žabátka, halo, kde pak jste? K, a ma, a rád. Písmenko k písmenku změní se v myšlenku. A když si moc budeš přát, vznikne slovo. Co? Vznikne slovo. Co? Vznikne slovo kamarád. Slovíčko k slovíčku změní se v písničku. O pár tónech, které ladí. Kvak až bluň ksou. Kvak až bluň ksou. Kvak až bluň ksou, kamarádi. Kaku, sníme každý ještě jeden, úplně nejposlednější. Kaku, musíme přestat jíst koláčky. Musíme, přestaneme.